25 impulzů z muzea. Maraton výjimečných rozhovorů od rána až do večera. 12. června na Impulzu. Posloucháte výjimečný projekt k 25. narozeninám Rádia Impuls. A devátým impulzem z muzea je herec, zpěvák, taky skladatel, dabér, muž mnoha profesí, Adam Myšík. Ahoj, Adame. Zdravím všechny posluchače. První otázka která je jasná, 25 let, to je číslo, kolem kterého se teď točí celý rok na rádiu Impuls. To je doba, kterou my vysíláme a 25 let je dlouhá doba čtvrtstoletí. A když se tebe zeptám, co jsi dělal před 25 lety, asi horko těžko odpovíš, co jsi dělal, viď? Já myslím, že na písku někde možná bych to viděl, že jsem zrovna tak lezl nebo na nějaký prolejzačce jsem začínal. Takže. <laughs> Aby posluchači byli v obraze, tak před 25 lety Adamovi byli dva roky. Mm -hmm. Je to tak. Je to <laughs> tak. V té době, úplně na začátku, v tom raném dětství, už tak nějak jako člověk možná chytá, že ho něco baví, anebo že už zůstávají první vzpomínky. Máš z téhle doby aspoň nějakou vzpomínku, takovou jako zásadní třeba? Já si docela toho pamatuju jako dost, takže, um, takže asi jo. Pamatuju si, že jsme byli někde s rodičema na dovolený, pamatuju si moře, taky záblesky spíš, jako vyloženě z tady toho úplně raného věku, ale, ale jo, pamatuju si, pamatuju si, celkem, celkem dost těla těch obrázků. Kdy přišla ta doba, kdy jsi začal už dělat to, co chceš, to, co tě baví? Tak vlastně celkem záhy, protože já jsem já jsem vlastně svůj první film natočil, když mi bylo šest. Sedm pak vyšel, no, ne, ještě bylo. Když vyšel, bylo sedm, ale vlastně to, že ho budu jako, že se na něm budu podílet, jsem se rozvěděl, když mi bylo šest, což vlastně teďka už je to taky skoro, že je o dvacet let zpátky, takže od té doby už nějak celkem jsem to měl jako jasný, kam se asi ten můj život bude nebo ta moje kariéra, to moje, to moje, um, to moje poslání, jakým směrem to, to půjde? Bylo ti šest, tedy sedm, že jo, když mm -hmm. diváci krásku v nesnázích potom mohli vidět. Uh, už opravdu v sedmi letech si věděl, jo, to je ono, zakousl se to do tebe takovým způsobem, že se rozhodl, že tímhle směrem půjde tvůj život? Jakože ten zážitek vlastně z toho natáčení pro mě byl natolik jako silný a. Ten styl té práce nebo ten způsob práce prostě mi už tehdy strašně sednul a vlastně mě to fakt jako bavilo a vlastně mě to baví mě to do dneška, tak, takže to je vlastně to jediné, co jako nějakým způsobem znám že jo? a, a um, myslím si, že to bylo celkem jasný. Ty jsi měl vlastně štěstí svým způsobem, protože jsi dostal k vysněné profesi hrozně brzo. Někomu to trvá třeba 20 let, někdo se k tomu nedostane nikdy. Uh, nemáš díky tomu pocit, že tě lidi svým způsobem vnímají jako kluka, který se narodil se, žlat, se zlatou ložičkou v puse? Hmm. Tak uh, a, asi as, uh, jako nějak úplně nevnímám to, jak nebo nebo nevím, co si, co myslí jako jiný lidi, já můžu mluvit jako ze své zkušenosti. A to, že samozřejmě to, že jsem se k tomu dostal jako, jako, jako vlastně ještě dítě, vůbec neznamená, že to člověk ještě může dělat tu profesi jako dospělý a vlastně většina těch dětí, se kterými jsem jakoby začínal, tak vlastně už třeba dneska vůbec, vůbec se tím neživí. Takže, takže ono to může být takový dvousečný v tom, že sice když člověk jako začne brzo, tak nebo takhle, ono nezaručuje to to, že se tím člověk bude živit celý život. Většinou opravdu z 98% se to jako nepodaří. A je to jak, já nevím, u sportu, jako Že to je vlastně úplně to stejný. Ten přerod vlastně jako potom v té profesi do té dospělosti jak říkám, ne, ne, není to úplně běžný, že se to vlastně podaří vždycky. A zároveň taky asi lidi, nebo ono je to hodně jako soutěživý, nebo i mezi těma dětma, i když jako hodně, takhle hodně dětí se prolovo vlastně pár třeba jako rolí, takže bylo to hodně soutěživý, musel jsem tím jako, strávil jsem tím jako hodně, hodně času a uh, je zatím prostě hodně práce, no, takže jestli je to jako zlatá zička, to úplně ne. Myslím si spíš, že kdo, kdo do tohohle toho jakoby nakoukne, tak pochopí, že to, to člověk musí fakt prošlápnout. No. My se s Adamem známe pět, 6 let, jsme počítali. Hmm. Potkali jsme se poprvé na projektu Stardance. a Já jsem tě do té doby možná tak vnímala, proto se na to i ptám, jako kluka, který je slavný díky otci. A díky tak já bych tomu... úplně asi jako neřekl, že jsem slavný díky otci, protože um, že jo, jako kdyby, kdyby jsem byl slavný díky otci, tak uh, jako vlastně jako pokud se bavíme o nějakých jako třeba projektech, tak ty režiséři si vás jako nevybírají na základě toho, jestli máte slavný příjmení. A myslím si, že uh, ani lidi jako nepří, že by jako lidi se řekli, je ten má slavný příjmení, tak si koupím lístky na jeho koncertek, tak, tak to jako, taky určitě jako nefunguje takže uh, ve finále si to člověk vlastně musí jako prošlápnout sám, protože ty, ty lidi půjdou prostě jenom, pokud, uh, pokud prostě bude bavit to co, to, co vlastně jako jim člověk jako dává, takže uh, myslím si, že úplně tam není nějaká zkratka, jediný v čem možná je ta uh, je takové tak týto břímě toho slavního příjmení je to, že samozřejmě ze začátku na vás lidi jakoby upoutají větší jakoby pozornost nebo jsou zvědaví, ale zároveň taky vás jako měřejí mnohem, mnohem přísnějším metrem. Že? To je to přesně, co jsem chtěla říct, že jsem tě vnímala jako kluka, který má slavného tátu, ale velmi brzo, v podstatě jako v zápětí, když jsme spolu začali nějakým způsobem komunikovat, jsem zjistila, že jsi strašně inteligentní, pracovitý a otevřený kluk a zjistila jsem, že vlastně jako soudit někoho podle jména je úplně absurdní, protože za tebou stojí ohromný kus práce a ta práce Vlastně nesouvisí vyloženě s tvým protože ty máš ještě dva sourozence. Uhum. A o nich se tohle zrovna jako neříká, že jo? Ty jsi bojoval, ty jsi strašně pracoval, a je za tebou vidět kus dřiny. Já to tady mám, ten kus dřiny, a ty ho neseš v sobě už ve 14 letech, v roce 2013. Jsi byl Objevem roku v Českém Slavíku. Uh -huh. Stejně tak uh, si získal cenu Očka za objev roku. Uh, stejnou cenu si dostal i na Evropě dvě. Uh -huh. <laughs> a pak to uh, byly další a další ceny, které si získával už ve 14 letech. A to není jméno, to už je prostě nadání a kus dřiny a ohromný talent. Pro mě pro mě jakoby největší dár je, že je mi 27 20 a že, že to furt se tím živím. Jako, že pořád se mi uh, daří někdy udělat něco, co, co, se osloví i novou jako generaci um, posluchačů nebo diváků. A to, to je pro mě jako by to nejzácnější, protože <coughs> v tomhle tom odvětví jako člověk vlastně pořád bojuje o to, aby nějakým způsobem zůstal relevantní. A akor v té dnešní jako době, která je jako extrémně rychlá extrémně rychle se mění ty trendy a, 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 to, jakým způsobem lidi vůbec poslouchají muziku nebo, nebo, nebo koukají na filmy, tak, tak vlastně, že jestli jakoby, když pomenu nějaký jakoby ceny nebo, nebo nominace, tak, tak vlastně ten jako největší, pro mě by ten největší dárek je, když se mi podaří udělat něco, co, co vlastně jako rezonuje, protože to je, bych řekl možná čím dál tím vlastně v tom, v tom kvantu toho všeho, um, je to, je to čím dál tím těžší. Vnímáš to jako boj? Ty jsi zmínil, že je to obojování v téhle tý době. Myslíš, že je to teď náročnější pro vás, než když to odvětví, třeba pěvecký, porovnáme před 25 lety? Tak já myslím, že ty mechanismy toho, jakým způsobem vůbec jakoby propagovat svoji hudbu a samozřejmě ještě další věc, že dneska to může opravdu dělat jako každej. Potřebujete k tomu jako zvukovku za pár tisíc korun a mikrofon a, a počítač a nějaký, nějaký, notebook a můžete prostě vlastně dělat hudbu a můžete vlastně oslovit, když se vám to jako podaří, tak oslovit jako obrovský množství lidí. Tak si myslím, že v té kvantitě samozřejmě a v tom, že dřív to bylo, jasně, tak člověk udělal nějaký single, když se to líbilo lidem jako na, na rádí, že jo, tak, tak to nasadili a bylo to, jako bylo to vyřešené, když to začalo se hrát z těch rádí, když to dobře, vytestovalo, tak tak prostě byl jako hit na světě, že jo? Ale dneska dneska to prostě jako funguje úplně jinak, no. Dneska, dneska člověk vlastně díky tomu, že je to všechno vlastně v podobě těch sociálních sítí nebo ty, jak vnímají lidi muziku, tak tak samozřejmě je toho mnohem víc. Lidi mají asi, bych řekl, mnohem menší prostor pro to, nebo spíš to pouští jedním uchem dovnitř a druhým ven, protože to je prostě tolik, že to nejde jako všechno pobrat. No. Máš za sebou dvě alba. To první je z roku 2014 a je to album Parfum. V roce 2019 pak přišlo album 2.0, mm -hmm. takže druhé album v podstatě. Mm -hmm. A teď vychází singly ten poslední nebo mezi posledními třeba Jaro. Uh, je to tak, že v dnešní době už se ti třeba nechce pracovat na dalším albu, anebo počkáš, až se pozbírají ty singly a z toho pak bude album? Tak asi to je ten ekologičtější vlastně <coughs> logičtější uh, jako princip, že, že k tomu člověk potom přidá třeba ještě tři, čtyři věci a, a už to album je vlastně na světě, takže asi, asi to je ta, um, to je ta cesta, kterou teď jako vidím, jako, jako co, která mi dává největší smysl. No. Spoustu lidí, mladých lidí v dnešní době zvlášť, se rozhodlo uchýlit k angličtině. Ty jsi zpíval na prvním albu, jestli jsem dobře počítala dvě, tři písničky v angličtině, zbytek byl v češtině a pak jako jedeš česky. Nezdá se ti, že jdeš proti proudu teda v téhle době? Ne, vůbec ne. Já, já třeba nemám vůbec ale pocit, že by uh, mladí interpreti zpívali radši v angličtině. Myslím si, že možná jako pár, pár interpretů uh, uh, možná v angličtině zpívá, ale myslím si, že to, co, se, co jsme si třeba mysleli nevím, deset let zpátky, že jako víc interpretů bude chtít zpívat v angličtině, tak si myslím, že se stal jako přesnej opak. Já myslím, že, že lidi chtějí zpívat česky, Um, evidentně ty, co zpívají česky, z tý, jakoby, dejme tomu <coughs> mojí generace, tak, tak, vlastně ty největší, největší hity, které jsou, tak jsou prostě furt v češtině. Takže samozřejmě ten jazyk se změnil. Ten jazyk se jako přizpůsobuje tomu anglickému frázování a, a jsou určitý slova, které třeba pronikají vlastně do toho slangu. Ale furt si myslím, že je jako strašně pozitivní, že, že ta čeština je vlastně ten jazyk, který ty lidi a stejně jim je jako nejbližší. Máš třeba v češtině nějaké oblíbené slovo, které bys chtěl použít a ještě nepoužil v nějaký písničce? Ty bláho, to je super otázka, já přemýšlím. No, ono je to těžký, protože ta čeština má opravdu nemoc, nemoc znělejch slov, když člověk zpívá. V tom, třeba v tom repu je to super, že tam nemusí všechno jako být znělý, ale když člověk zpívá, tak těch znělých variant je prostě docela málo, takže člověk někdy pak se přestihne, že se trošku vlastně jako používáš pořád ty stejné slova, takže je to, je to takový neustálý boj uh, o to, jak to, jak se porazit sám a <laughs> neopakovat se. Um, ale jaký je hezký slovo, nevím. Já myslím, že všechny ty znělý už jsem použil. <laughs> Takže vždycky musím počkat nějaký čas a pak je zrecyklovat. <laughs> Třeba, když si vezmeš deštník, jo, tak úplně v češtině to slovo použitelný není, v angličtině umbrella a je to hit. A normálně teď jsem zrovna psal nějakou, nějakou věc a měl jsem tam něco, že sedíme pod deštníkem a úplně jsem se nad tím zarazil, <laughs> jestli to je jako vlastně blbý, anebo jestli, jestli to vlastně je... Není tak blbý, že až je to možná vlastně dobrý. <laughs> <laughs> Pojďme k důležité věci a to je koncert, který chystáš na 6. února, mm -hmm. už příští rok v roce 2025 ve Fóru Karlín. Bude to ten největší dosavadní koncert? No asi jo, no. asi asi, Nebo takhle určitě, zcela určitě to bude největší koncert. Tak uh, jsem si to takhle vytyčil, jako je to takový, takový dětský sen a říkal jsem si po těch letech, že, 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 by jsem se toho asi neměl bát a takže jsme s tím šli ven a těším se na to, no. bude to. Bude to krásná zkušenost a bude to prostě hlavně fakt velký, jaký si to člověk jako představuje, tak taky přesně to bude. Bude to průřez těmi lety? Na to se můžou na vševníci těšit? Určitě tam zahrajeme ty největší hity a vlastně celé, celá ta show, nebo tak jak bych ji chtěl koncipovat, je je právě jako tím, že už vlastně to je přesně jako 11 let, třeba od mojí písničky Tvoje světy, na toho prvního singlu, který už bych řekl, že ten klip vlastně na tu dobu byl fakt jako hodně, bych řekl, progresivní a pro ty... A fakt za mnou chodí dneska už vlastně maminky s dětma, kterým tehdy bylo jako mě, že jo? Nebo byli mladší ještě, s a říká je, yeah, prostě tedy jsem viděla tam, jak jsi jel prostě na tom skútru prostě s tou, s tou Sahrou Sandevou. Prostě pro ně to fakt um, byl nějaký nějaký jako, jako jak to říct, jako takovej Fakt to byl takový ten letní únik, ta písnička, že přesně to mělo tak, bylo to takové jako snovej jako svět, který, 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 se nám podařilo tam jako vyobrazit a pro ty lidi to má už tohle ten sentimentální jako rozměr, takže si myslím, že i s tímhle letím si budeme určitě chtít jako, jako hrát. No. 6. února příští rok ve fóru Karlín. V uh, tuhle tu chvíli náš čas pro to, aby jsme byli v éteru Impulzu, vypršel, ale hmm. budeme pokračovat a celý rozhovor pak bude k vidění na našem YouTube. Takže uh, zpátky k tomu. <laughs> nejenom o čem jsme mluvili, ale i k tomu, o čem jsme nemluvili. Důležitou součástí tvého života je herectví. My jsme spíš mluvili o zpívání, mm. o tom vlastně, jak je čeština krásná, a teď se můžeme taky věnovat v té druhé stránce, já i otáčím list. <laughs> a to je určitě herectví, ke kterému se dostal, jako jsme zmiňovali velmi mladý v šesti letech díky filmu Kráska nesnázích. A pak byly další a další filmy jako u mě dobrý strach, andílek na nervy, bajkeři, zátopek, banger, poslední, i když samozřejmě v neposlední řadě, ale uh, věc, o které chci mluvit ještě předtím, než se dostaneme k té herecké kariéře, je tvé herecké vzdělání, protože sám si o sobě uh, prohlásil, možná <laughs> <laughs> že tvoje dospívání byl jeden velký průšvih, takže takhle já si představuju i tvoje studium na konzervatoři jako jeden velký průšvih, mám pravdu. No, spíš takový nedorozumění, no. Já si myslím, že... <laughs> Jak může já, být já, zpětně, nedorozumění? já zpětně, jako si vlastně říkám, že kdybych šel dělat třeba nějakou hotelovou školu a že bych jako stokrát radši se učil na to, jako, že kuch, jako kucharský prostě umění, než, než to herectví. Já, já jsem to prostě nějak... Ono jako je, je to, je to složitý, no. To, je, to je jako, když herci učí herce, tak... Ono je to dost specifické povolání, a ne každý úplně umí pracovat se svým egem, nebo respektive každý s ním bojuje nějakým trošku jiným způsobem. A, a ne úplně každý si myslím, že je schopný, jako opravdu s nějakou čistou energií a s nějakým nadhledem to jakoby předávat dál. No. A nemyslím si, že na to existuje úplně univerzální nějaká, nějaký jako recept. To byl ten kámen úrazu, jakože do sebe narozily dvě ega a proto to jako nešlo? A nebo tam bylo ještě něco víc z tvý strany? Třeba tak, nedochvilnost? Nebo... Tak za prvý jako studium celkově nikdy nebyl můj... Já jsem spíš prostě vždycky cítil, že ta praxe je to, kde se člověk jako to naučí. Um, a a bavit se o nějaký jako teorii ve, ve, chvíli, kdy vlastně člověk už může na tom place být a fakt si to i někdy, i někdy tou jako těžší cestou přijít na to, jak to vlastně funguje, tak, tak to mi přišlo logičtější. Bohužel ta konzervatoř tehdy samozřejmě jako nefungovala ne, ne, ne v režimu, že pokud člověk jako pracuje, tak vlastně je to problém na té škole. Takže um, je to asi, mně to přijde, jak kdyby prostě truhlář byl vyhozený z truhlářské školy, protože chodí jako na praxi. Takže, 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 vlastně v tomhle tom byl ten kámen toho úrazu. Já jsem nechtěl tu hru vlastně jako vyhrát. No. I za tu cenu, že vlastně jsem to studium jako nedokončil. Já jsem zmínila několik těch filmů. Zaujal mě třeba film Strach, krátkometrážní mm -hmm. film. Uh, trochu jiný než všechny ty ostatní. Uh, pak jsou filmy jako třeba Andílek na nervy, což je takový jako mainstreamový film. Kdyby si směl vybrat třeba mezi těmito dvěma směry, kterým by se vydal? Tou alternativou, anebo spíš tím, co bere všechny, za čím jdou ostatní? Tak já asi jako musím zmínit vlastně film Banger, který si myslím, že je ten kompromis mezi tím mainstreamem a tou alternativou. Jo, že, že vlastně podle mě jako i film, který je jiný, ale je dobře natočený, tak může být mainstreamový. Takže um, tam si myslím, že je super, když se podaří, a ne vždycky se to podaří, vlastně když člověk tam najde ten kompromis nějaký. Banger to je film, který je natočený velmi zvláštním způsobem uh -huh. oproti všem ostatním, a to na mobilní telefon. A i přesto, že to není klasická kamera a klasická práce v podstatě jako na tom filmu, tak získal ohromný úspěch. A to je asi to, co tě na tom baví, teda. že se dá udělat uh, <tějí> drobnou prací velký úspěch? nebo alternativní cestou se dostat k tomu, že to ty lidi zaujme? Tak já myslím, že tam spíš asi z toho plyne, nebo pro mě, hodně často vidím, že jsou nějaký jakoby šablony, podle kterých se jede, protože lidi se bojí jakoby zariskovat, aby na to přišli lidi do kina, nebo aby, aby jako, to mělo nějaký čísla. A, a vlastně v tom, v tom případě toho bangeru, který je vlastně úplně jiný, tak jsme nabídli lidem něco, co vlastně jako tady nebylo a, hro, a jako obrovským způsobem to zarezonovalo. Takže z toho asi jako vyplývá, že podle mě ten risk někdy může být jako ta dobrá cesta a když se podaří, tak, tak to v těch lidech zůstává a vlastně to ne, jako ne, nevstřeba a hned to vlastně jako nespláchnou pryč. Banger, tedy ohromný úspěch tvoje hlavní role. Ty se z dílera drog chtěl dostat na vyšší roveň a to chtěl se stát reperem. Samozřejmě mluvíme o tom filmu. Nedej bože, aby v reálném životě to probíhalo opačně. Ale dosáh si vysoko v mladém věku. Dostáváš skvělý role, dostáváš spoustu příležitostí sám si vytváříš příležitosti, co se třeba týká pěvecké kariéry, je něco, po čem toužíš, co si nedosáh, kam by si chtěl se třeba ještě dostat. Cíl? Asi nějaký vnitřní mám, ale ale uh, spíš jsem se naučil jít jako krok za krokem a naučil jsem se, že nějaký věci úplně neovlivním, že, že buď jsou dány, anebo ne. Buď, buď, se ty dveře otevřou nebo ne, jenom člověk musí tomu být nějak jako otevřený, což, což jsem, ale, ale vlastně řeším ty věci, které můžu ovlivnit. Takže, takže ty věci, které nemůžu ovlivnit, tak, tak ty nechávám jakože tam, tam vejš a, a, jsem jako šťastný za každou vlastně věc, která se mi nějak podaří. Mě ta práce jako nesmírně baví, jo? takže já jsem už vlastně to je asi ten největší splněný sen. Takže jenom se z toho nez, jako nezbláznit z toho objemu toho všeho, co člověk dneska musí jako bejt. Prostě nestačí být jenom herec a jenom se stounou přes kamer, před kamerou. Nestačí být jenom zpěvák a vydávat písničky. Člověk jako musí dělat dalších miliony věcí okolo dneska. Člověk musí být prostě marketér, musí vymýšlet obsah na sociální sítě, musí, což je vlastně samo v sobě jako Úplně crazy full-time job. Takže, takže, takže v tomhle um, je toho jako hodně, takže se z toho snažím jako nezbláznit. <laughs> ty jsi zmínil ty sociální sítě, já chci ještě zmínit určitě tvůj Instagram. To mě hrozně baví. Tam tě lidi hejtujou, ty otáčíš ty hejty a děláš z toho super videa. Tak lidi to vždycky jako... budou hejtovat, jasně. No. <laughs> Jak tak já jsem to na mám, tohle přišel. Mě to strašně baví, jako já, já jako miluju hejty a hejty jsou jako super. Naučil jsem se je přijmout a, a vlastně samozřejmě tím, že se ze sebe člověk jako nebo lidi vidí, že se jako neberu vážně, tak o to víc vlastně, uh, asi jim je to sympatický, takže, uh, takže takže mě to vlastně baví to takhle otáčet a když se tam najdou nějaký, nějaký prostě exoti, co tam píšou nějaký blázno, bláznoviny, tak tak si, je tam prostě, nebo ne, že bych si z nich dělal srandu, naopak, jako že si dělám vlastně srandu sám ze sebe a ono je taky očišťující. To umíš, viď? Udělat si srandu hmm. sám ze Vždyť sebe. tak já jsem celý jako zvláštní, takže <laughs> <laughs> to je tak těžký si ze sebe dělat srandu. Napadlo tě zase to udělat jako z opačné strany, vytvořit sám na někoho ten hejt, někomu říct jako něco, co ani vlastně slyšet nechce, prostě mu dát nevyžádanou radu? Ne, to já, já prostě se snažím se nezabývat jinýma lidma v tom slova smyslu, jako že bych nějak někoho řešil, nebo uh, něk, jako, jako jasně, tak asi člověka zajímá někdy, co se děje, ale tak to si má, má říct jako v soukromí svého domova, ale nemám, nechci ventilovat něčí problémy jiných lidí, nebo něco, jako že řeknu si k tomu třeba něco, jako každý asi si někdy trošku podrbe třeba doma se svojí přítelkyní něco něco řekneme, ale, ale, tam to zůstává, že jo, prostě ne, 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 nechci přispívat k tomu toxickému jako ventilování různých jako věcí, které se mě netýkají. Pojďme na závěr, protože čas nás tlačí. Ještě jednou připomenout tvůj ohromný koncert, který bude ve Forum Karlín. Ano, 6.2. Forum Karlín. Příští rok, přijďte, přijďte, já se na to fakt těším a bude to, bude to, mega. Devátým impulzem byl zpěvák a herec Adam Mišík. Děkuji, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání.